Tlak konstantní, výška 19 560 metrů. Dosáhli jsme maximální doporučené rychlosti, 5 kilouzlů. Musíme vyzkoušet, co v té lodi opravdu je. Zvyšte rychlost. Tak to je síla. Rychlost 6 kilouzlů, 7,5. Sakra, ztrácíme výkon, motory, tlak, klesáme. Musíme nouzově přistát. Zapněte stabilizátory. Nemůžeme přistát, máme moc velkou rychlost. Použijte iontovou brzdu, nejvyšší záchranu. Čertujete? Víte přece, že funguje na bázi ultraružového záření, které může změnit DNA komukoliv z posádky. Ta brzda ještě není otestována, může to udělat cokoliv. Dobrá, pokusím se to uřídit. Vždycky jsme toužili dotknout se hvězd. A když jsme se jich konečně dotkli, spálili jsme se. Všechno to začalo ten večer. Už se blížil konec naší šichty. Dneska jsem pozval ženu na večeři. Ani, vem to za mě. Jasně. Pozdravuj ode mě. Počkejte chvíli, hodilo mi to sem nějakou chybu. Elektrosatelity vykazují aktivitu. Pane bože, musím zapnout třídavné receptory. Nejdu zapnout. Selhává operační systém! Zkus Ctrl delete. Nefunguje to. Mám odeslat zprávu o chybách. Neodesílej to. Počkat, přijímám nějaký signál. Už to ladím. Zdravím vás, pozemšťané. Hranice mé intergalaktické říše právě dospěla k vaší hvězdné soustavě. Vaše rasa bude mít tu čest stát se mými otroky. Pokud nesouhlasíte, stane se tohle. Podle intergalaktického kalendáře máte 10 otočení vaší planety na rozmyšlenou. Pak zahájíme útok. Dovoluji si vás přivítat na naší super tajné radě o intergalaktické hrozbě. Pane prezidente? Poslouchám. Představuji vám Catherine Underwoolovou, přední ufoložku a předsedkyni Ústavu pro meziplanetární styky. Provedli jsme analýzu zprávy. Jakožto předsedkyně Ústavu pro meziplanetární styky mohu prohlásit, že toto je první meziplanetární styk, který jsme kdy navázali. Tak na tu zprávu odpovězte. Bohužel něco takového neumíme. Vlastně jsme nečekali, že kdy nějaký styk navážeme, takže za peníze na výzkum jsme radši koupili novou LCD televizi do šatny. To sem teď nepatří. Musíme zachránit lidstvo. Nějaké nápady? Myslím, že naší jedinou šancí je dokončení projektu Omega. Projekt Omega? Ano. V 70. letech v rámci závodu o dobývání vesmíru NASA vyvinula supermoderní vesmírnou loď, která by byla schopná překonávat mezihvězdné vzdálenosti. Projekt ale nebyl dotažen do konce, protože při prvním testovacím letu na Aljašce došlo ke katastrofě. Ano, to znám. Havárii nikdo nepřežil a tak byl projekt ukončen, protože nezbyl nikdo, kdo by uměl loď ovládat. Až na jednoho. Kurt McBain. To záleží, kdo se ptá. Já jsem Walter Floyd a tohle je Catherine Underwoolová. Přicházíme jménem vlády Spojených států amerických. Už dávno nepracuji pro vládu. Minulost pro mě neexistuje. Ale tady jde o záchranu celého lidstva. Jste jediný, kdo přežil projekt Omega. Co vy víte o projektu Omega? Zvyšte rychlost.
Tušil jsem, že jednou přijdete. Ale projekt Omega byl ukončen a nejde vzkřísit. Zemi hrozí totální zkáza, oni zatročí i bakterie. Podle mých výpočtů je jedinou nadějí záchranná mise, která bude mít za úkol vydat se do jádra nepřátelské zóny a pokusit se zničit vůdce. Ta havárie. Byla to má vina. Nechci, aby se něco takového opakovalo. Tak nic. Počkejte. Myslel jsem, že mě budete přemlouvat díl. Samozřejmě, že jdu s vámi. Nedoufal jsem, že tě ještě někdy uvidím. Takže, musíme letět k souhvězdí žirafy, odkud jsme zachytili zprávu. Předpokládaná vzdálenost, kterou budeme muset uletět, je 6 parseků. Loď ještě není připravená. Budu na ní muset pracovat měsíce a měsíce, aby byla schopna urazit takovouhle vzdálenost. Na to není čas. Musíte vyrazit do 1,5 hodiny. To ta loď nemůže přežít. A posádka taky ne. Kolik lidí je potřeba na tu misi? Podle mých výpočtů posádku musí tvořit ještě další 2 lidé. Navrhuji sebe a doktorku Androvou. Souhlasím. Vím toho o mimozemštěnech opravdu hodně. Americká vláda prý jednoho pitva. To jste nevěděli, co? Ježíši Kriste. Bohužel, oranžové kombinézy jsou v prádelně. Máme jen modré montérky. Teď se k vám obracím ne jako prezident Spojených států, ne jako vůdce země, ale jako pán planety. Hodně štěstí, jste jediná naděje lidstva. Věřte, že vaše hrdinství se může stát inspirací pro další generace. Až se vás zeptají, co jste dělali, když naši planetu zužovali vesmírní netvoři, řeknete: zachraňoval jsem svět. Majere, hlaste mi připravenost. Spoje. Ano, Korekce. ano, Trajektorie. ne. Nevadí. Připravte se, startujeme. Pravděpodobnost, že vzlétneme, je 1 ku milionu. Zapněte pomocné zdroje. Hlavní motor v pořádku. Dokázali jsme to! Ale ne, sakra. Zapomněl jsem doma vypnout žehličku. Podrž mi volant, musím nakrmit cipíska. O čem to sakra mluvíš? Vzala jsem si sebou svoje morčátko. Ty vole. Kurte, pojď sem. Na téhle planetě jsou patrné známky života. Floyde, poupravte kurz. Prozkoumáme ji. Jsme na orbitu, podívejte. To vypadá jako nějaké budovy, vidím pohyb. Ach, to je neuvěřitelné, jsme první lidé, co se setkávají s mimozemšťany. To až řeknu kolegům v práci. Ty jo! To si dám jako spoříš v obrazovky. Co to je? Podle mých výpočtů se jedná o velký těžký předmět, který se s námi srazí asi za 2 vteřiny. Cipísku! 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 Pozor, kotě. Tady bude horko. Připrav si samopal. Chcípněte vy zelený sračky.
Tak tedy žijem. Au, moje hlava. Kde to jsme? Co jste zač? Jmenuji se Vysránk z rasy postřiku. Mojí domovskou planetou je Pamprdela. Těší mě. Už kopu. Řeknu vám však. Hároši. Hlídej. Jsem majetkem velkého nudleho. Je to nejmocnější tvor v galaxii. Všechny světy v okolí postupně podrýdly a jejich obyvatelstvo bylo zotročeno. A proč se nezbouříte? Zbouřit se? To mě nenapadlo. Máte s tím nějaké zkušenosti? Za mlada jsem byl hippík, takže o demonstrování něco vím. Musíme hlavně sehnat pořádnou plachtu. Sakra! V tuto chvíli jsem pochopil, že Kurt není jen astronaut. Léta ve Vietnamu, tvrdý výcvik NASA a to, že byl dvakrát ženatý, z něj udělalo bezcitného zabijáka. Boj trval jen krátce. Sakra! To je hodin! Musíme zachránit Země kouli! Jediný způsob, jak zastavit emzáky, je zabít velkého nudleho. Když ho usmrtíme, budou všichni ostatní emzáci bezradní. Sídlí na planetě Jebana, která se nachází jen 2 sektory odsud. Cože, Haroši, říkáš, že tu není žádná funkční loď? A toto hvězdné plavidlo nefunguje? To je budova městského úřadu. Na astronautických praktikách jsme se učili, jak z rychlovarné konvice, kubánských doutníků a rajského protlaku udělat trojtaktní turbomotor. Ten úřad poletí. Dáme se do práce. Na co lítáš? Já mám turbodiesel. Na sílu, já lítám. Pustajte čau! Rouparou před, přiložte do kotlu. Aha, to je dřina. Mějte pozici! A letíme! A tak vzlétla největší otrocká flotila všech dob. Nemohli jsme nad nimi zvítězit silou. Mohli jsme však odlákat pozornost, aby tým Omega mohl proniknout do paláce velkého nudleho a zabít ho. Velitelé letek, jasně vstav. Modrý tým připraven. Zelený tým připraven. Plakatý tým připraven. Mise Omega připravena.
Útok, pravá peruk dopředu. Týpněte, emzáci! Trefili mě, klesám. Hlavním cílem je zničení mateřské lodi. Do prdele! Mě nedostanete! Já jsem mistrák! Jak to, že sestřelené lodě padají dolů? Tohle není hodina fyziky, to je válka. Sakra, pověsili se na nás 2 stíhačky. Zasáhli nás! Ztrácíme výkon na výšku a ledničku. Připravte se na přistání. Zapněte stabilizátory. Všichni tady chcípne! Uklidněte se, vlce. Zapněte stabilizátory. Musíme použít iontovou brzdu nejvyšší záchrany. Cože? Chcete si zahrávat s ultraružovým zářením? Věřte mi. Jste všichni v pohodě? Jo, jsme v pohodě. Váš pokus o vzpouru byl směšný. Teď vás budu zabíjet tak dlouho, dokud nebudete mrtví. Ty? Sipísku, ty jsi ale vyrostl. To zapnutí brzdy mu muselo změnit DNA. Vzdávají se! Jsme volní! Ale jak se teď dostaneme domů? Loď Omega je zničená. A toto vesmírné plavidlo nefunguje? Toto je budova okresního soudu. Ten okresní soud letí.